Kapitola 6. Plán útoku. 5. července 1977, Brooklyn, New York. Všechny zprávy, které potřebujete, vysílá Vince. Dejte nám 22 minut a my vám dáme celý svět. Hopper se svezl zpátky za volant služebního vozidla a stlumil rádio. Interiér vozu zaplnila laciná xylofonová znělka z pravodajské relace 1010 Vince. Automobil Pontiac Catalina kdysi možná býval solidní kára, ale teď se vinou úsporných opatření, tedy nárůstu intervalů mezi opravami, houpal na utahaných tlumičích sem a tam jako loď na rozbouřeném moři. Navzdory tomu tu však bylo relativně pohodlno, obzvláště pro někoho tak vysokého, jako byl Hopper. A po hodině vyčkávání v podzemním parkovišti, kde se krčil v sedadle řidiče, byl vděčný za to málo, o co si mohl opřít záda. Dobré ráno, je 24 stupňů, 7 hodin, já jsem Stan Z. Burns a teď vám řeknu, co je nového. Starosta Beam usiluje o pokračování jednání mezi městem a odbory, ale dodává, že odbory budou muset trochu ubrat. Podzemní garáž zabírala dvě patra pod 65. ulicí a Pontiac stál v tom nižším z nich, úplně vzadu. Interiér vozu se topil v neustávajícím šeru, způsobeném nešikovnými úhly garážového osvětlení. Možná to trochu Hopper přeháněl, ale flotila vozidel byla na okrsku v neustálém oběhu a čím méně policistů ho tu uvidí, tím lépe. Pokud se věci později nějak zvrtnou, nechtěl, aby byl kdokoliv nucen přiznávat, že Hoppera s Delgádovou viděl v garáži zrovna té noci, kdy jim zvláštní agent Gallup sebral případ karetních vražd. Nebo se alespoň domníval, že jim ho sebral. V garáži panoval relativní chládek, rozhodně tedy v porovnání s vedrem v ulicích, pokud se dalo rádiu věřit. Hopper nechal okénka stažená. Nejen proto, aby v autě udržel snesitelnou teplotu, ale také, aby slyšel a viděl všechno, co se v garáži šustne. Hlavně doufal, že na sebe Delgádová nenechá dlouho čekat. Nezavolal Diane, aby jí dal vědět, že přijde později. Dělo se to tak často, že už věděl, že si dělat starosti nebude. Ale nenáviděl ten fakt, že tentokrát se jí neozval záměrně. Delgádová se objevila o pár minut později. Scházela po hlavní rampě, která vedla z vyššího patra garáže. Zastavila se dole a pohledem zkoumala vozidla. Hopper otočil klíčkem, aby zapnul baterii a jednou zablikal světly. Zamířila k němu a sedla si na místo spolujezdce. Tohle je šílenost, řekla. Spíš opatrnost. Nebo paranoia. Obrátila se k němu, načež stočila pohled k rádiu a zamračila se, než se natáhla ke knoflíku a vypnula ho. Hopper se uchechtl. Nemáš ráda Stana Z. Burnse? Dávám přednost spíš Malone 92. Ale vážně, když jsem ti říkala, že se musíme potkat, neměla jsem na mysli styl béčkového filmu o špionech. Hopper se ke své parťačce naklonil a úsměv mu zmizel z tváře. Hele, dívám se na to stejně jako ty, ale myslím, že bychom si měli dávat pozor. Jestli chceme udělat to, co chceme udělat, něco mi říká, že to bude jednosměrná jízda. Buď to vyhrajeme, nebo prohrajeme. A prohra bude zlá. Takže ano, dělám nějaká opatření. Delgádová se na něj zadívala. Byla to zkušená policistka, ale v roli detektiva byla nováčkem. Obzvlášť v roli detektiva, který je ochotný ohnout pravidla profese, když si to žádá vyšší dobro. A teď tu byli spolu. Skrývali se ve služebním voze a plánovali neuposlechnutí přímých rozkazů. Protože oni se svého případu jen tak nevzdají. V
té kuchyňce si Hopper od Delgádové vyslechl její plán. Zpočátku mu v mysli klíčilo malé semínko pochyb, ale jak pokračovala, zaznamenal zápal v její tváři, z jejich slov na něj dýchla rozhodnost a on své pochyby rychle setřásl. Protože měla pravdu. Naslouchal jejím slovům o tom, že musí dělat svou práci a chránit město. A také o tom, že tohle je jejich domov a jsou tu lidé, kteří se na ně spoléhají a proto nemohou ten případ nechat jen tak být. I o tom, že mají povinnost chránit lidi, protože složili přísahu, že je chránit budou. A pak také o tom, jak Gallup nemá žádné právo jim ten případ vzít a tak souhlasil. Vyslechl si to a nechal si to projít hlavou. Byla to šílená myšlenka, ale byla správná. Hopperovi bylo právě v tu chvíli jasné, že ji musí proměnit v čin. O pár minut později se vrátili do otevřené kanceláře a Inu Hopper vyprovokoval hádku. Nakráčel ke Gallupovi, postavil se mu tváří v tvář a začal na něj křičet. Jeho výlev měl požadovaný efekt. Ostatní agenti a detektivové se srotili kolem a Lavornia přiběhl zasáhnout. Hopper postřehl, jak nikým neviděna vklouzla Delgádová do kapitánovy kanceláře. O pár okamžiků později byla zase venku. Pokývla na něj a Hopper zahrál divadélko, že z hádky ustupuje. Než se vrátil k práci, vyslechl si Hopper od kapitána Lavorni. Hopper se omluvil, a to upřímně, a život na 65. okrsku se vrátil do vyjetých kolejí. Hopper se zahrabal do dalšího případu a po zbytek směny se Delgádové vyhýbal, stejně jako ona jemu. I to bylo součástí plánu. Hopperův výlet byl špatný příklad pro jeho začínající parťačku. A tak se dalo logicky předpokládat, že jim to bude oběma trapné a na zbytek dne si od sebe dají trochu pauzu. Což také udělali. Tedy až na krátké setkání na chodbě, kdy Hopper sdělil své parťačce čas a místo jejich tajného randevu. Jinak tedy promiň, že mám zpoždění, řekla Delgádová. Musela jsem ještě něco dodělat, ale mise je splněna. Otevřela svou tašku a vytáhla z ní útlou složku týkající se Jacoba Howlera. Tu složku, která by správně měla být bezpečně uschovaná ve stole kapitána Lavorni. A ještě než to řekneš, ano, taky jsem si toho všimla. Hopper vzal složku do ruky a otevřel ji. Na druhé straně, utopená v moři černých linek, byla uvedená druhá adresa. Dykmanova ulice, řekl Hopper. Číslo budovy a bytu, ale žádná příčná ulice ani poštovní kód. Delgádová přikývla a otevřela přihrádku na rukavice. Vytáhla z ní umaštěný atlas ulic ve spirálové vazbě. Přelistovala na rejstřík, pak se na stránku zamračila a zapnula vnitřní osvětlení v autě. Když teď lépe viděla, jela prstem po hustě natištěném seznamu názvů ulic, až našla tu, kterou hledala. Přelistovala zpátky a našla oblast na mapě. Je tu jen jedna Dykmanova ulice, takže to bude ona, poklepala na stránku. Hopper si vzal atlas a zamžoural na něj. A co chceš tedy dělat? Zeptala se Delgádová. Půjdeme to omrknout? Hopper přikývl. Jo, to bychom asi měli. Pak pohlédl na svou parťačku. Určitě do toho chceš jít? Pořád ještě máme čas z toho vycouvat a všechno popřít. Delgádová zakroutila hlavou. Kdybych do toho nechtěla jít, vůbec takovouhle akci nenavrhuju. Nemám ráda, když se my agenti, ať už jsou jak chtějí zvláštní, montují do mých věcí. A rozhodně jsem si nevyšlapala tak dlouhou cestu na místo detektiva na vraždách jen proto, aby mi takhle někdo sebral můj první případ.
Víš, co se nám může stát, když nás chytí, že jo? Zeptal se Hopper. Ačkoliv s jejím plánem souhlasil, stále byl zkušenějším detektivem a cítil povinnost poukázat na realitu situace, do níž hodlají vstoupit. Ať už ji to zajímalo, nebo ne. Jestli tohle zhoráme, moc se jako detektiv na vraždách neohřeješ. Tímhle svým plánem hodně riskujeme a... Delgádová zvedla ruku. Věř mi, mně je to jasné, ale máme nějakou práci a nemůžeme to vzdát. Poposedla si na sedačce tak, aby se mohla na Hopra zadívat zpříma. Takže se zeptám já, ty do toho jdeš? Hopr se zakřenil. To si teda piš, detektive. OK, fajn, řekla Delgádová. Tak hurá do Dykmanovy ulice. Vlastně, řekl Hopper, bych byl radši, kdyby ses ještě vrátila do toho pokoje. Delgádová svraštila oči rozčarováním. Myslíš na místo činu? Ano, byl bych rád, kdybys tam zašla. Ještě jednou se tam porozhlédla a přesvědčila se, že jsme něco nepřehlédli. Teď víme o oběti víc než dřív. Možná tě tam něco trkne. Dobrá, řekla Delgádová. Potkáme se pak tady? Hopper se znovu podíval na hodinky a zarazil se. Vlastně ne, budu muset domů. Pohledl na svou parťačku. Ty udělej to též, promluvíme si zítra. Jasan. Delgádová s cvaknutím pootevřela dveře služebního vozu. Šťastný lov, detektive, řekla, pak vystoupila, zavřela dveře a vydala se po rampě parkoviště zpátky nahoru. Hopper počkal ještě pár minut, aby jí dal čas se ztratit. Pak auto nastartoval a vyrazil směrem k záhadnému bytu v Dykmanově ulici.